pěkně. Dostal to lighta. Půjbaného ušele. Stivoje, škorpík není schopný. Klan Perl, jsem Rugaru, kámo. Oh boy, tak tě vyhantím, to je jedno, ale protože jsem fanoušek tvýho streamu, ty píčo. No jo, no tak se pohoň péro a... Jo, už mám Excalibra. Musí zarec. Kalbis! To už jsou jenom dva zásobníky, zmlaďo. Shit! That's I'm safe! Kam jsi to dostal, ty vole? To je debil. To je kus hovna! Aha, tak pěkně. Teď se mě udělá kreténa. A ty vole! A vole! Káme čtyři tam, čuku čuku! Ti do hajzlu. Potřebuju vám bych taky ženskou do kuchyně, vole. Jo, když budeš, když dojdeš na desítku, tak dostaneš čtyři, ty vole. Tak to bych bral, vole, to bych možná šel koupit i vole 100 beden, abych dostal čtyři ženský do kuchyně, ty vole. Akorát nevím, abych je narval do té postele, tam je docela dost málo místa už pro mě, vole. Ach jo, to... Kámo, ty jsi to zase celý posral. Jaj, guys. Tak a jdu si udělat klip. Jo, jo, ať máš zase čem masturbovat. Zdraš ban, ty kundu, jestli uděláš. Hej, ty vole, no nedostane, protože to má taky mečí. Jo, lidi, co mám se říct, víte, jak poznáte, že jste si opravdu pořídili tu nejlepší holku pro život. Pořídili, našli spíš, než pořídili. Sorry, já jsem ještě malinko toho, tak, že to možná nejsem. Víte jak, to je jednoduše. Vaše holka vám někdy tak v jednu hodinu ráno napíše: miláčku, ozdobila jsem ti ten stromeček, takže máš 50% bonusy na kredity. Co chtít víc? Hele, vaření serpes. Mohlo by se zdát, že jsem v bezpečí, ale ve skutečnosti jsem spadnul špatně. Já střelím APčka, ty vole, si říkám, proč to neprochází do toho debil tanku devítkovýho. Čekaj, kámo, já se zachráním. Ty vole, co tam děláš? Co? Mě to dalo 400 damage? Vidíš, vole, jsem venku, pičo. Jednoduchý. Ne, vodičku, ne! Opravně si se pletu, není tohle tvůj druhý klip, který teď samozřejmě přijde na téhle mapě, na tomhle místě. Ne, to bylo u báze. Je, já jsem zabil! Ježíš, sorry, ty vole.
ten tank není ready na tyhle mapy. Prostě není. Prostě není ready na tyhle mapy, sorry. Kámo, to ten... Čili to sučko? Za 7? Jo, jo, za 7. All yours. All yours. Já tady budu vnadit. Pojď, sučko. Chceš si vystřílet tady na čese? Jo, au. Tohle jsem dosad neměl. Jo, on tam byl! Chápu, že by to třeba bylo na jednu stranu moc OP, ale tohle to je teda jako píčovina. Aha, Kisovi rozbili kolečka. Ne. Ty se zboostil, viď? Ne, vole. Prostě baťák s klipem háček, no. Jedno. Ty mapy na to nejsou dobrý, prostě. Ne, to je taková sračka! Či smáže? No, ono to tady fakt je, ty vole. On tomu říká. Že to je žena, ale je to levá ruka. Levá ne, to je milenka. Jo, žena je pravačka. Manželku mám na pravý. A co nesí? Tak to je jenom po internetu, že jo? To je... furt jsou tam ty ruce, Garusy. To je jako, ne. Víš co? Nesí tam. Samozřejmě, nesí se o téhle debatě nikdy nedozví. No, nesí vůbec není v chatu. Fuck. Nebo nebyla. Před chvílí ještě. Marty je král, čus. Tak to dostanu zjebané, že jsem si nevšiml. Super! Díky, Vorde! Díky! Oh. Jo, Kubo, klipněte to pro Nessie, kdyby to neviděla náhodou. Ah, můj bože, tady je kamarádu.